Takže ahojky, vítám vás u nového videa. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. Takže toto video bude sketch Nejlepší kamarádka versus kamarádka a můžeme jít na to. A potom nehojpí moc dobře, lebo mě se potom zdvíhá strašný žaludek, tak jen tak trošku dobré. Však dobré, jo. A potom nehojpím moc dobře, lebo mě se potom zdvíhá strašný žaludek, tak jen tak trošku dobře. Jaj, ok, v pohodě. Au. Kuka, jaká jsem ťažká. Nemá význam toto. To je v pohodě, to máš na ťažké kosti. Kuka, jaká jsem ťažká. Nemá význam toto. Fuj, ty tlusté prasa, choď ode mňa, choď ode mňa, fuj! Prosím ťa, chytneš mňa ve stojke? Chcela bych si to skúsiť len, jak dlho vydržím. Jo, jasné, počkám. Dobre. Jo. Ďakujem. Dobre. Prosím ťa, chytneš mňa ve stojke? Chcela bych si to skúsiť len, jak dlho vydržím. Jo, hej, týden, počkaj. Ale já přijde něco nás takhle. Jo, ne. No, můžeš, pojď, tě chytám. Ty už jsi šla? Pepec, jsem tě neviděla. Prosím tě, šla bys na klid, strašně se mi chci čuda. No, jasně, já zakryjem tě mi ču. No, v pohodě, nikdo nejde. Prosím tě, šla bys na klid, strašně se mi chci čuda. Ale dobré, porádko. No, kukyte se. Ty jsi prostá! A potom, že nehodí mě moc dobré, lebo já se prostě bojím. No, jasně, neboj se. Prosím. Ježík, já jsem byla první, že jsem potom, že nehodí mě moc dobré, lebo já se prostě bojím. Jasně, neboj, neroztlačím tě. Co toto je vaše rychlová bundička? Ano. Ne, prosím, právo. Prosím, nerozhodaj vám mě moc, mě se z toho robí dost zle. Trošku? A jo, dobře, to stačí. Díky. Prosím, nerozhodaj vám mě moc, mě se z toho robí dost zle. No, dobré, porad. Já to pojím! Hej, tady, kukaj, co vím? Tady, no. Oh, to je super. Sami! Super! Sami! Prosím tě, podržíš mi to, lebo nechci se prašit. Jo, v pohodě, už ne. Dobrá. Prosím tě, podržíš mi to, lebo nechci se prašit. No jo, pora. Já už se jebe cvičila. Můžeš jít. Ohně, prosím tě, už tam aj tak dost dlouho. Co robíš? Kaj, něco zkusím. To se dá hojpat. Ty, ale ti dáš to, že to bude přišla, hm? No tak je to šla. Tak ok. Nějak to prežíš. A potom, já musím dole. A potom chcem vám povedať, že Terka nie je kamarádka, my jsme všetky jakož nejlepší kamarádky, ale snažili jsme se to nějako hrať. A
vlastně účinkovala tady Kika jako nejlepší kamarádka a Terka jako a kamarádka a Ika jsme všechny best friend. Já to mám len... To šla hlavu do hlavy. OK, takže to by bylo z celého videa všetko, tak to nějako se správali naozaj kamarádky. Dobré, majte se krásně, já tady nějak za chvilku zabiju. Čau. A ahoj. Čau.